Ale víte co, já jsem se vás chtěl zeptat, jakou jste měl cestu sem? Na velmi dobrou. Do Londýna. Letadlo přistalo v podstatě. Velmi dobře. Takhle, já jsem měl zvláštní cestu, to bych možná mohl krátce zmínit. Já jsem se ráno probudil docela dobrý a usednutím do letadla jsem dostal poměrně výraznou chřipku. Ale opravdu, a to letadlo mělo odložený start, asi o 50 minut, a mně se udělalo nejen špatně, ale já byl 2 dny předtím nemocný a vypadalo to, že už jsem se uzdravil a nejenom se to jako vrátilo, a vrátil se i kašel. Nevím, jestli jste to někdy zažili, co dělají lidi v letadle, když zakašlete pěkně. No to, co dělám já, když kašle někdo jiný. Maria, tak ty mě nakazíš. Jo, takže... A do toho, jak jsem se cítil ráno zdravý, tak jsem neměl žádnou výbavu a začalo mě týct plynule z nosu. A já nevěděl, co s tím mám dělat, protože už jsme byli připoutaný, připravený ke startu a pořád jsme čekali. Takže já jsem si ty nudle tak jako tvořivě roztíral. A když už jsem byl celý nudloidní, tak jsem začal studovat, z čeho to letadlo vlastně je vyrobené. Ty materiály, jako z čeho to je. Bylo nový letadlo, než jsem si tam sednul. A když už i to sedadlo dostalo patinu, tak jsem se podíval na souseda, z čeho má oblečení. Ale on to byl Čech, takže jsem si říkal, to by nebylo dobrý. Kdyby to byl Brit, tak to, proto bych byl neznámý, tak bych možná ho pohladil, ale bylo to něco strašného a s tím kašlem, takže já přijel v dezolátním stavu. Já se ptám s dovolením, protože když jsem letěl naposledy opačným směrem, tedy z Londýna do Prahy, tak jsme přistáli ve Vídni. Ano, no tak to jsou, podívejte, to jsou dneska ty větry. A ty jsou naštěstí globální. A ty povětrnostní podmínky, to se nedá odhadnout, ale upřímně řečeno, já u letadla považuji za fantastický, kdykoliv vystoupím. Já jsem ve Vídni nevystoupil, vidíte. Ne. Já jsem si přál, že bychom tam vystoupili, že bych si došel na kávičku a na zachr. Vždycky, když to přistane, jak jsem dojatej, co ty chlapi umějí. Já mám v letadle ten problém, že ho neřídím. Já kdyby ho řídil, tak bych byl daleko klidnější. A mám tu tendenci, když se to hodně třese, tam dojít a říct, tak divo to, pusto, co ty si děláš. No ale tak, abychom tady neprobírali letadla, to mě přišlo škoda, protože... Ne, ale to kritické myšlení, to kritické říkáte, myšlení to je důležitý, pravda. To je jak ve státním školství, tak v tom soukromém. Víte, to, co my říkáme, že zneužívají ty sítě sociální, ty vědomosti, oni ty vědomosti o nás mají. Já mám jednu aplikaci nejmenovanou, která souvisí s placením, a ta, kdykoliv přijedu na letiště, kdykoliv, já tam jedu někoho vyzvednout, tak píše, ty někam jedeš? A píše, nemáš zdravotní pojištění na cestu. A já už vím, která bestie to dělá teďko, protože jsem to pracně v tom systému zjišťoval. Ale většina aplikací, které máme, o nás vědí víc, než o sobě víme my. Je pravda, tak můžete vždycky ten mobilní telefon, když nejedete na letiště, vypnout, nebo si ho prostě... Ne, ale já s tím nemám problém. Já jsem vy to vítáte, že já vlastně kdo tak orientuju velmi zdatně. A já myslím, že problém fake news je jeden, ale jenom část toho problému. Druhý problém je, že jsou zprávy, které se nepředávají. Je to ta věčná diskuze, máme tyhle lidi zvát do zpráv, budeme je jaksi rehabilitovat společensky, ty extrémisty a tak dále. Takže je vyloučíme jaksi z toho světa zpravodajství a to je ten druhý omyl. Máte pravdu, ano. Jo, že se dělá, tohle není, to je špína a poznáme to, kdo, no my co jsme ve zpravodajství, Kytka, Kraus a tak. To je povýšený omyl, za který se taky platí. Nevím, jak je to v Británii. Já jsem byl shodou okolností na poradě BBC před 12 lety, když se rozhodovalo o tom, zda možná znáte osobu, osobnost Nigel Farage, zda ho začít, ano, ano. Zda ho začít zvát do těch veřejných debat, které BBC pořádá. Já jsem byl z těch, kteří zastával názor, že ano, jakkoliv v části společnosti jeho názor nepříjemný nebo nepohodlný, tak pokud se nazýváme demokratickou společností a respektujeme svobodu projevu, tak i jeho názor by měl zaznít. A no, to si já myslím taky, i když je to někdy nesnesitelný, že jo? Ty názory. Záleží na té hranici snesitelnosti. Výhoda Británie, krom jiného, že ve vás vychová tu snesitelnost i vůči lidem, kteří
třeba jsou vám jinak nepříjemní, tak máte tady zakodované v sobě, že ho musíte respektovat, no, nebo jeho názor. A to si myslím, že v Británii podstatně silnější než například v Česku a na Slovensku. Asi máte pravdu. No, tak my byli zvyklí naopak, že jo. My jsme prošli těma normalizacema a tím vším, takže my byli zvyklí, ještě jedno slovo a vyletíš. A ten člověk, ne, no tak vy ne, ale ten člověk skutečně vyletěl. Vidíte, to jste vyplašený z komunismu. Já si mám nahrál na smrč. To máte podkroví, pak tam máte koho ještě za souseda? Pak tam mám paní učitelku dole, máme, a ta žije manželský pár a on je knězem anglikánské církve, takový zajímavý pár, ale měl jsem tam předtím... No moc randy s nima není asi, ne. Pozdravíme si, předáme si poštu. Požehnáte a jdete. Vy budete bez papíru, když tak. No, ale já jsem o tom čet a z Holandska, sendviče a já nevím, co všechno. Rajčata z Holandska. Ale já myslím, že se to dramatizuje taky, že ono to třeba pak takový nebude. No, ale někdy k tomu přispívá ta vláda. My jsme tady například měli rozhodnutí ministra dopravy, objednal extra loďstvo u jedné společnosti a pak zjistil, že ta společnost nemá žádné lodě vůbec. To ale na mě jako na Čecha je úplná jako... No ale víte, dobře. To je hříčka. Za prvé, za druhý, my jsme měli velkou flotilu a to nemáme moře. A když už jsme ji měli jednou, tak nám ji rozprdal kožen. Ale ono to mělo pokračování s těma loďma. Ta firma, protože zjistila, že nemá ty lodě, tak od té smlouvy odstoupila, což byl další skandál. Ale mezi tím se do toho vložil Eurotunel. My máme spojení s kontinentem, ano, ano, tím rychlým vlakem a ten vzal tu vládu k soudu za to, že neotevřela veřejnou soutěž pro dodávky rajčat a toaletního papíru z Evropy v případě tvrdýho Brexitu. Já vím, no a tak to je u nás brnkačka denně tohle. A Eurotunel vysoudil 33 milionů liber. Když jste daňový poplatník tady v té zemi, jako jsem já, tak vás to pak mrzí, že vlastně taková... Jo, vy jste takovýhle cimprlín jako... No ne, já dostanu, teďka zrovna jsem dostal výpis z daňového úřadu, na co všechno jdou moje daně po procentech. No tak se v tom tak nehrabte. Tak já to zajímá. Pokud jde o daně, tak se snažím na to zapomenout. Když jste novinář, tak vás takovýhle informace musí zajímat. Ale podívejte, a zase když chcete čelit fake news, tak když vám pak někdo začne říkat, na Evropu jde nejvíc procent z vašich daní. Ale já jsem, asi 4 roky jsem byl v nemocnici. Jste neplatil daně? Ale já platil. Ta země je moje tam, pokud jde o daně. Jsi koupil. Na splátky. Česko. Ale já byl na zákroku v nemocnici a řekl jsem si, že si pořídím ten nadstandardní pokoj. Když jsem tam vešel, tak jsem neřekl, myslel, že jdu do muzea. Že to je nějaký Leninův v pokojích. S portrétem. Strašně. A říkám tomu doktorovi, kde jsou moje daně? A on říká, klid, pane Kraus, tady určitě ne, ale jsou dole. Říkal, jsou dole v těch zařízeních. Říkal, lepší než v obráceně. Že vy byste měl luxusní pokojík tady s telkou a s klimatizací a my bychom tam dole řezali. Tak, to taky, vás uklidnilo. To mě uklidnilo, no. A tak pak jsem měl i takový dojem, že měl docela pravdu. Ale jinak dojímat se tím, kam jdou člověku daně, je opravdu sebemučící cvičení, který nedoporučuji. Myslíte Čapí hnízdo třeba? A Čapí hnízdo 50 mega, to je úplná legrace. Jako tady lítají miliardy. Podívejte se, jeden z oborů, kde je to velmi těžký se toho dotknout vůbec, protože jde o zdravotnictví a přitom tam se pohybuje takových miliard. Mimo jiné školství taky, když to není tak jako zdravotnictví, ale tam lítají pak celý miliardy z dálnice a mýta naše a tak dále, takže to jako pokud nejde o miliardy, tak ve státním rozpočtu jde o drobásky. To máte pravdu. No. No, ale Británie má taky, tak tady jsem čet o bankách, hele. No přece nebudu kvůli nějaké, ale třeba to jenom říkáte, ne? Ona vám třeba, vaše paní by chtěla myčku? Se jí zeptejte tady. No ne, protože někdy to je tak, že paní nechce myčku, vy z toho děláte gentlemana, ale máte to zakázaný jenom. Já myslím, že bych asi chtěla. Jo. Že by asi chtěla ledničku taky novou bych chtěla. Pračku. Tak a vy to říkáte, jako když jsme se kvůli tomu sešli, ne?
Ne, já doufám, že se na to bude koukat ten můj landlord, ten jo. Že třeba si udělá no to jo, to, jo. Na Vánoce. No a on bude odvázaný, že to je česky, konečně se pobaví. On je z Maďarska, to není tak dále. No tak to je hned, jako, to je. To je, to stačí na odposlech, to je jako hrozně podobný. A nebo můžeme nadabovat ten váš program do maďarštiny. A nebo to nadabujte mu do maďarštiny a to tam můžete nadabovat, co potřebujete, abych říkal. To ne, to já zas nedělám. To on zkontroluje. Já jsem občas vám fušuju do řemesla, tak taky já dabuju. Já vím, vy máte takovou firmu na to, že jo? Dabujeme, no, třeba kdybyste potřeboval nadabovat váš program do angličtiny nebo do... To ne, to ne. Pro královnu? Já jsem pro nechtěla, titulky. Aby přišla. Pro titulky. Hmm. To zase mít takovýho anglickýho, no, tak vy byste mě mluvil, vy byste mě mluvil, jo. Ne, já ne. Já a kdo ne. Bych na vás někoho, na nějakého, máme no, já vím, v databázi 100 anglických herců, tak tam bychom... To, tak kdyby to byl někdo... Vy byste to mohl kontrolovat, vy byste to mohl schválit. Ale stejně jestli... to nikdy není tenhle hlas krásný. Rozumíte? A já bych dneska řekl, že chci Spaceyho, jste vyřízený, jo. Ne, to byste na to musel mít jenom rozpočet. To je možná jediný, no, co může dělat. Ten je na černý listině teďka. Ne? Co? Není na černý listině Space. Není? Není? Já se ptám. No je? A vy byste ho chtěli jako... Ale v komunismu ty, co nesměli, dělali hlavně dubbing. Zavolejte Spaceymu. Ten bude možná rád, že bude mít dubbing aspoň. No, v dnešní době jsou všichni rádi tady. No, prosím vás, a to me too a to me a tohleto, to tam u vás baráku nejede zatím? Me too to me. No, jsme tam politicky korektní všichni, tak všichni, není jo. Důvod, abychom se hlásili nebo stěžovali si navzájem. No ne, tak ten Brazilec třeba. On už se odstěhoval, jo. Štěstí, no. A koho tam máte teď místo něj? No to je ten kněz s tou paní učitelkou. Vy byste měl schánět někoho, kdo taky rád luxuje, že byste tam vytvořili... Uklizečka tam chodí, ale ta luxuje v sobotu. Ta chodí. Vy o to máte přehled. Ona mi vždycky zastaví autem výjezd mýho auta. Ale takže... já mám jednoho kolegu herce, ten takhle luxuje rád jako vy. Není to úplně ready, tak s tím byl u doktora. A oni mu řekli, že to je obsese. To ne, u mě to není obsese. Já mu řekli, že to je úplně k ničemu to luxování. No kdybyste viděl ten cylindr, co tam vysypávám, jak mi koukal ten anglický přesto, tak to byste neřekl, že to je zbytečný. S dovolením víte, jak se prodávali luxy, a to jen totiž od mýho otce, když si prodával rádia, jeho kolegové prodávali luxy. On říkal, chlapi, od Elektroluxu ráno od 6 hodin prali prach do sáčků. Zazvonili Elektrolux, no nedělejte, a tak bylo. Zazvonili, přinesli novej lux, vy jste řekli, jsem řekl, dal vám nohu do dveří, vždycky otec s obdivem říkal, dávali nohu do dveří. A řekl, jenom metr vaší podlahy, dovolíte? Ta hospodě, on dělá, vypnul, odevřel ten narvaný pytel, co tam ráno pechoval. A ta to hned koupila. To by ten můj anglický soused koupal. Tedy. A některý lidi si to nedovolej nekoupit, protože mají pocit, že by působili jako prasata, že nechtějí mít čisto. Jasně, no, tomu se říká tady blackmailing, jako no, vydírání. Vydírání, no a to je jako psychický vydírání. Psychický vydírání. Ale tomu mýmu kolegovi řekli, že si tím něco nahrazuje. Hmm. Co myslíte, že si tím nahrazujete vy? Málo fyzického pohybu, který mám během týdne. A proč máte málo fyzického pohybu? No, protože ta práce novinářská a... Ať gabarska. Můžete jít do práce kotoulama, nebo já nevím. Já pracuji z domova, víte, a to je kotouly v doma, kolem, že bych dělal. To bych... No tak vyběhněte kolem bloku, se můžete proběhnout. To já taky občas dělám. A běžá vás tam hodně? Hodně psů tam běhá taky. No hodně, tam všichni běhají, mají sluchátka a běží, mají takový... Jako šťastný výrazy. A hodně cyklistů je to. To je strašně moderní v Londýně. Teďka nevím, jestli to v Praze taky. Na kole. Já ne. Já... Máme hodně smrtelných úrazů cyklistů. Oni jezdí na kole, aby se vyhnuli třeba veřejné dopravě a teroristickým útokům a pak je srazí třeba motocyklista, cyklista. Ano, ale to u nás zase chtějí dělat cyklostezky v Praze a do toho máme koloběžky. Nevím, jestli vy tu máte koloběžky. Jenom děti. To my máme ty chytrý koloběžky na aplikaci. A pak jsme měli ještě tyhle ty Segwaye, nebo jak se jmenuje. Mm. Takže my jsme vám všichni jezdili na něčem. A akorát ty auta se nehnou.
To je jako v Londýně. No to je jako tady, ale je pravda, že pak se vždycky objeví nějaký zákaz a tak dále, ale já měl řadu známých, co měli motorku, kolo a všichni se z těch úrazů pomalu vzpamatovali potom, ale pak už se k tomu nevrátili. A já myslím, že město, jako pokud je to Hradec, Pardubice, takový ty rovný města s širokýma ulicema, nebo Amsterdam, tak dobře. A pak jsou města, kde si myslím, že to není tak ideální. A když máte sotva místo na auto, ještě tam dělat cyklostezku a ještě na koloběžky a ještě něco pro ty, co se chtějí venčit se psama a ještě něco takhle, tak jako potom, že bychom chodili takhle jako. Tak my je tady máme, ty cyklostezky, a docela to funguje. Mě spíš vadí, že zdejší cyklisti, nevím, jestli jsou mezi váma, taky cyklisti jezdí dost často večer bez světel a bezohledně. Tak třeba jich inkognito chvíli taky. To jo, než ho srazíte, nebo nákladňák, no, pak, já bych pak je hodně kognitivní. Když není vidět, on to musí s tím počítat, že není vidět. Takže on si to musí hlídat, no, ale... A nebo to kompenzuju, to sedavý zaměstnání tím, že hodně jezdíme na výlety podél britského pobřeží, protože máme rádi moře a ty vysoké útesy a teďka vlastně máme takový předsevzetí do penze nebo v penzi obejít celou Británii podél pobřeží, což je... Moment, jako, ale jak to chcete obejít, že tam, co skončíte, tam pak příště jdete autem? Jo. No. Protože jinak jsem se obával, jak to stihnout, jako takhle to celý obejít na jeden zátah, že jo? Teď to se nedá. Asi. To se nedá. Jak jste tady spokojený s počasím? Zvyknul jsem si na něj a nějak nevstupuje výrazně do mýho života, ne, to spíš v těch Čechách. Když jsou velký horka, nebo když jsme měli přistát a byla ta chumelenice a skončili jsme ve Vídni. Jste měl nějakou jednu příhodu s přistáním a jste z toho, jako že jste přistál ve Vídni a jste z toho jako rozhozený úplně. No tak se to stane, no ale u nás jinak se přistává výborně jedno letadlo za druhé. A nevím, jestli je vlastně veřejná doprava v Praze. Jezdíte veřejnou dopravu v Praze? To je jedna z nejlepších v Evropě, nevím, jestli to víte. Takže ty autobusy, když jsou tam ty horka v létě, jestli mají klimatizaci? A nám je to jedno. To nevím, jestli mají klimatizaci, ale já jsem koukal nějakým hodnocení pražská hromadná doprava, asi třetí, čtvrtá v Evropě. Nemáte pravdu, že metro tam funguje špičkově a když přijedu do Prahy občas a plánuju si nějaké schůzky, tak jak jsem zvyklý z Londýna vždycky z místa A na místo B hodinu plus, tak v Praze vždycky přijdu o 3/4 hodiny všude dřív. Taky ona je Praha o fous menší. A nebo je tam spolehlivější veřejná doprava? To taky možná, ale ona je o fous levnější. Tam je levnější skoro všechno. To si člověk všimne hned, jak sem přiletí. Ale a do toho já mám takový ty platby, že mi to ukazuje všechno v korunách, což je obzvlášť odpudivý. Že platím kartu a vždycky to naskočí a já mám pocit, že mi někdo vykrádá účet, než zjistím, že jsem večeřil. Anglická banka, no. No, ale tak Londýn je velkoměsto, je to Babylon národu, tak se taky platí, no. A když tady někdo chce být? No a taky platíte za tu bezpečnost, že jo? A za bezpečnost, no ale tak tady nejsou lidi jenom v Londýně, jsou v řadě dalších, Bristolu, Birmingham, já nevím, kde všude. Ale tak každý to má svoje a taky to má svoje proti. Ale já myslím, že oni taky nejsou schopni u nás ani říct, kolik přesně tu Čechů a Slováků je. Říkají 40 až 100 tisíc, takový český odhad. Tak víte, ono je to těžký, protože tady to není policejní stát, takže vás někdo jako povinně neregistruje. Policista vás na ulici pomalu nemůže ani zastavit a zkontrolovat a když vás zastaví v autě, tak nemusíte mít u sebe třeba řidičský průkaz a ta země naprosto funguje, takže já bych to nebral jako výraz český nekompetence, že neví, kolik je tady Čechů. Že to neumí spočítat. Ale, jako ale víme, který rodný čísla nám vypadly, ne? Vy osobně. Ne, my dodržujeme všechny ty mezinárodní standardy a pak kamkoliv přijdete, tak řeknou rodný číslo. To je pravda, no. Z kterého přečtou všechno, že jo? To je jediná informace, kterou jsem si z Čech zapamatoval. No, tak ale oni... Když někam volám vždycky, tak ještě neřeknou dobrý den a už říkají rodný číslo. Z kterého poznají, kdy jste se narodil, který den, který rok. No a teďka tam máte lomítko ještě někde v tom rodním. No to je nějaký pořadí dne, nebo co? No to je hrozný. Nevím, no. A já jsem dokonce to za tím lomítkem měl jenom trojmístný. Aha, a to měl měli... problém. No ne, já jsem to bral diskriminační, že to je. Aha. Všichni měli nula. Aha. Tak já tam dal nulu před to. Mě volali asi 4 úřady a
Hrozilo mi do životí, hele. A zase máte výhodu, že jste spočítaný. No, proto říkám, není problém si zjistit, který rodný čísla letěly do Anglie. A víme, kolik to bude Čechů a Slováků. Ale když sem přiletíte s tím rodným číslem, tak tady nikoho nezajímá. Tady ne, ale tam vidím na letence, že odletěl, že jo, lítá. Tak my máme ty rodný čísla, to máme jako podchycený všechno zcela důkladně, přestože dodržujeme jinak všechny normy o soukromí. GDPR. No, GDPR. To taky, funguje to tady? Celkem ano. Jo. Nicméně mám velice často, mi volají potenciální dodavatelé služeb a když se ptám, kde vzali moje telefonní číslo, tak mám podezření, že to je z některých třeba smluv, co jsem uzavřel, nebo dotazníku, který jsem vyplnil, takže ne stoprocentně, nebo se to teprve zabíhá. No, pak jsou takový ty kampaně, ty široký, tam to vám je jasný, že to dostane kde kdo. Mm. Takový to, vyléčíme vám všechny choroby. Můžete dát falešný číslo, že a pak volej někomu jinému třeba. No, ale to se taky vyeliminovalo, protože číslo, který neznám, neberu. A on to nedělá, to dělá leckdo. A nebo napíšete SMS-ku, budu vám volat. Zase jako novinář si to nemůžu, máte tu výhru, jako novinář si nemůžu vzít, protože to může být třeba nějaká super zajímavá tajná informace. No a proto já nedělám novináře. Hmm. A myslím si, že to bude čím dál těžší, co myslíte vy? Pro novináře, tak ono už to je těžký v tom smyslu, no. Že třeba Britové ta oficiální místa považují za novináře vlastně každého britského občana, protože každý z nich umí psát a může to publikovat kdekoliv, takže tady vlastně novinářský průkazy moc nejsou žádným privilegiem a na tiskovou konferenci, kdybyste se třeba přihlásil do Downing Street, tak by vás asi taky pustili. Jako proč jste řekl to asi? No, oni mají takový jako svoje síto lidí, který už tam někdy viděli a neviděli. No. Byl jste někdy v Downing Street? Zatím já se tam ani nechystám, ale zaujalo mě to, jak jste říkal, že tady každý a pak u mě jste řekl asi. Hned jste mě malinko vytřídil. Jako. No, to bylo jenom proto, že je tam určitá kontrola, která zkoumá. Ale já jim řeknu, že přispívám na svůj web. To je můj magazín. Tak to zkuste, budeme mít reportáž. A to je dneska běžný, vy řeknete, já jsem tady za Ahoj magazín a to je médium, my tiskneme denně, teda píšeme denně a máme 320 odběratelů. Kdyby tady byl český prezident nebo český premiér, tak vás určitě pustí, to je garantovaný, protože českým novinářům otevřou při takové příležitosti dveře. Pustí kohokoliv. Já se právě jezdím, když tu nikdo jiný z Čech není, ale... Ne? A vy jste si to nechávala dělat v zahraničí, nebo? A na Slovensku, a v Čechách, a v zahraničí. A vy pocházíte ze Slovenska, ano, že jo? Ze Slovenska. A tak tam jste si taky něco nechávala dělat? No a tak asi to líp umějí v zahraničí, ne? A skoro asi v zahraničí, by som už preferovala teraz. Uh-huh. Jo. No a tak ale druhá věc je, že vy se nemusíte bát třeba přibrat nebo něco, protože si to zase necháte odebrat, ne? Kdybyste přibrala třeba... Tak dá se to aj cvičením samozřejmě. Já vím, no, ale tak tam to jdete a za dva dny je to vyřízený, ne? Hmm. Nebo... Tak dá se teraz už fakt všetko možné. Fakt. Všechno možné, že jo? Teraz ta medicína je fakt, ta plastická chirurgia. No, tak tohle vlastně není medicína, to je vlastně... To je vlastně plastická chirurgia, no. No, plastická chirurgia, ale ono je to vlastně na úrovni takového jako autoservisu, nebo... Dá se povedať aj tak, tak. Také vytuningovaně. Tunění, tak, no. Tak, přesně. A oni i chlapi říkají, já jsem slyšel, že on řekne, jo, tu já poznal, ale já jsem si ji vytunil. No. Může být, ale i chlapi se dávají tunit. Já vím, že jo. No, no. A teda strašně právě, že veľa. Jo, co teďko letí u chlapů? Čo jsem si všimla, tak nosy. Nosy? Mm. Mm. Že si dávají. Že... Musíte taky dávat pozor, abyste byla citlivá, když s někým mluvíte. A nespůsobila trauma nějaká. A čo jsem počula, tak aj liposukciu. Že teda, liposukcia, že, no, že brůžka, tak, že chcú byť stále ještě taký... Břicho, oni mu to sešijú. Tak to pivné brůžko trošku a že chcú byť trošku taký, že zmiestiť sa do tých tričiek, čo kedysi. A... No normálně se nají a nevypadá tak, jako sút. No. Tak, no. A někomu to pomôže, že vďaka tomu začne držať dietu a začne viesť zdravý životný štýl, vlastně právě ta liposukcia. Takže... Jo, že to takhle. No a takový ty řasy a obočí a to, tak to používáte ty běžný, co se používají? Já se sama líčím. Sama? Já jsem aj profesionálna vizažistka, takže mě to baví. No a jak dlouho se třeba líčíte? Tak když vám na tom hodně záleží, jak dlouho to trvá?
Já už, to už je taká moja rutina. Já jsem za 20 minut hotová. Aj s nalepenými mihalnicami. Za 20 minut? Uh-huh. Make-up, všetko. Uh-huh. Jako od to, když vstanete ráno? No, už keď sa dostanem zrkadlu, že teda idem sa líčiť, tak takých tak 20 minut mi to trvá. Já to nechápu. Tak když je sám doma, tak přece spousta jiných zábav, než začít tam hůčet s tímhletím. Tak ale ano, ale tak každý chce žít v poriadku. No každý ne. Samozřejmě, to se máte pravdu, každý ne. Někdo je rád v tom bordeli svojom, no. To je a vy jste pořádná? Snažím se být. Jo, a Carlos taky, jo? On je. Hm? Jo. Vy jste se divili, ale fakt je. No já se nedivím. Já tomu věřím, že je pořádný, na tom nic špatného nevidím, no ale zase s tím luxováním bych to nepřeháněl. Tak nepřeháňa to, ale je poradku milovný, musím povedať. No a co děláte vy, když teda pracujete, tak děláte nějaký fotografie nebo něco? Ano, stále se ještě momentálně věnujem fotomodelingu. Fotomodelingu? No a co třeba s těma prsama, využívají to nějak? Tak. Jakože vám dávají takový model, jako třeba máte dneska na fotografie. A to. Jo. Jo. No, ale tak když vy jste tady v Londýně a máte volno a Carlos nemá zápasy, tak co si tady dopřejete? Jdete si někam na jídlo? Určitě velmi rádi si doprajeme nějaké dobré jedlo. Jo. Alebo jdeme iba do nějakého kina. Aha. Nějaký dobrý film si pozrieť, alebo... A co na party takhle, jdete nějakou? No, že to... Že by se tam Karol tak jako jenom ukázkově serval? No, tak to nie. To musím povedať, že teda ještě jsme v Londýně na party, ještě teda nebyli. Ne? Ještě ne. To skôr v Prahe. A hrozí třeba tam, co bydlí, tedy by soused Karlo se naštval, aby tam nevzniklo něco? Kdyby tam byl nějaký takový soused, znáte, co by... A sousedia jsou velmi milí a zlatý. Mm, to myslím si, že by se nedovolili, keď vědí, no, tak aby se vám tam nenastěhoval nějaký Brazilec nebo něco takového. Pak bude Bengal. No tak může se stát všetko, samozřejmě, hej, ale myslím si, že... To zatím nehrozí. Má velmi jakože příjemných sousedů. Jo. No a vy máte nějaký plán, tak pořád fotit nebudete, tak chcete z toho pak být dál? Tak určitě, samozřejmě, mladost a krása netrvá věčně, takže člověk musí myslet i na budoucnost. No to já jsem si vždycky říkal právě. takže určitě, chcela by som, mám taky svůj sen, který by som si chcela splnit počas. A co? Chcela by som podnikat v oblasti krásy. Podnikat v oblasti krásy? Ano. Čili tu plastickou chirurgii? To nie, ale skôr taky nějaký salon má so zameraním vlastně na tu krásu, ale viac nechcem prezrácať, lebo... Jo, to... Se mi to potom splnilo. Jo, aby se vám to splnilo. A Karlo se vám zdá krásný? Tak on je fešák, určitě. Ne, jestli se vám zdá krásný. Tak páči se mi. Ne, jestli se vám zdá krásný. Jestli byste na něm něco nepředělala trošku. No, tak mně se páči, keď chlap je taky, jaký je. Mně by se asi nepáčil chlap, který by byl asi prerobený. Podívejme. Takže chlap prerobený ne, jo? Ne. Žena funglovka a chlap nic. Tak, přesně. Protiklady se přiťahují. No jo, opravdu? Se vám nelíbí, když je chlap jako upravený, ne? Ne. Mně se páčí, když chlap je chlap. Ať byste to nepoznala třeba. Já to poznám. No třeba, kdyby měl jenom nos malinko, nebo ta. Já to poznám, tak či tak. Má takový oči jak čárky, on potřeba roztáhnout trošku. No aby měl trošku jako vy, takový. To by nešlo? Ne, já si myslím, že je dobrý tak jak je. No dobrý určitě, ale měl by je krásný, že mu to malinko roztáhli. To by už nebyl on, to by už ztratil. No to by byl vykulený Carlos jako potom. No to by už byl jiný Carlos, přesně. To by nebylo ono. No, ale... A ono se to taky pořád vyvíjí, ty implantáty. Já vím, že pak ty ženy to někdy dávají, vyměňují za novější, že jo? Protože mezi tím se vynaleznou nějaký lepší. To už teď není? Tak samozřejmě, stále jsou nějaké jiné značky a jiné... No, že to má jiný parametry jako... A... Tak ty velikosti jsou v podstatě stále nějaké... Takhle, určitě to maxi. Kdybychom to brali small, medium... Max, tak tohle bude max. Myslíte? Myslíte, že jsou ještě možný větší? Jako? Určitě.
Ale tak jako to je možný a nikam už s ním nevyjde ta žena. Já si těž myslím, že to už by bylo moc. Ne, a pak čo? A i v reálnom životě. Takový ty lidský velikosti končily pětky, nebo tak si pamatuju. To byly velmi velký prsa, pětky. Čo? Já nevím, jak to je dneska. Nebo se to změnilo, to číslování? Já nevím, já si myslím, že to číslování, že to je... Teda v Evropě, teda u nás, já nevím. Jak... Znáte to, jak je to s botama, to taky každé číslo je jinak, ale... Pamatuju si, že u nás, když jsem jako byl malý, tak číslo 5 bylo hodně. Ne? No vy jste v luxu. Máte úplně vyluxovanou hlavu, ale... Myslíte číslo boty? Prosím, číslo boty 5. Ale bot ne... Boty pětky, to jsou trpasličí. Ne, tak já jsem to chtěl dát k tomu do poměru, jestli to jsou třeba osmičky, nebo to jsem myslel. Nebo sedmičky, nebo devítky, já nevím. Já jsem to chtěl tak jako pro svoji orientaci, jenom kam to zařadit, zhruba velikost. Nevíte. Kde chcete, to nechám na vás. To je taky pravda, že si to můžu zařadit, kam chci. Já jsem taká, že nech si každý zaradí a... Ne, ale ono se to už také nečísluje dneska? Já si myslím, že to je, že to ani to číslované není úplně přesné. Není, no přesný není, to bylo takový... Lebo každá žena mala jiné prsia předtím a jiný původ a tak dále. No to bylo, já si no. Myslím, že potom to nesedí, to číslované. No ale tak když jste si šla pro podprsenku, tak jste řekla, jakou velikost máte zhruba, ne? Určitě. Dřív. No. A ještě s tím umělým oplodněním, tak to z toho se stal v podstatě už dneska celkem obor, kde to funguje docela dobře, ne? Nebo že to zvládají relativně úspěšně. No pořád ale nedokáže asistovaná reprodukce pomoct každému. Každému ne, no. Ono to jako možná vyvolává takové, to potom ten rozpor s tou realitou, že u někoho se to nepovede a ti lidé jsou vlastně strašně frustrovaní, protože ani tohle jim nepomohlo. Aha. Nedokáže pomoct úplně všem a asi to nikdy nebude možné. No a pak jsou takový ty lidi, co mají ve zkoumavkách to doma. Nepovídejte. To nevím. No, některý říká, že to mají doma. Doma? No, já nevím, co tam mají doma. Mají to ženy? Že mají v lednici nějaký zkoumavky, až budou chtít dítě, takže... To asi nemají úplně doma, to budou mít na klinikách. Na klinikách, takže... jo. A nebude to úplně v obyčejné ledničce, bude to v tekutém dedusu. No a co, když ten doktor pak hrábne vedle do jiný skránky? Tak to se nestává, nebo nemělo by se to stávat? Je to... No ale kdo to ohlídá, jako? No tak je tam čárový kód na tom třeba, nebo? Já vím, ale ta paní tam nejde, že jo, se dívat, nebo tak ta u toho není. Tam je ten odborník a ten přinese... No tak ten má systém, který tak jak v obchodě vám systém, to načte. No, tak tam se chyba stane v každém systému. V každém někdy. Systému se stane chyba. Můžete to pak zjistit, klukovi je 10 a vidíte, jak mu není podobné. Tak celé stává i v běžném životě, že jo? Já vím, ale... V běžném životě je to aspoň spojený s romantickým zážitkem. Tady je to chyba systému, že? To nevíte. No ale a tu farmakologii to už neděláte vůbec? Ne. Ne. Vy jste teď vědec a věnujete se tomu. No ale tak to je váš velký úspěch a já jsem koukal i ty naše věci vás ocenili jako jednu z nejlepších ve vaší tedy kategorii tedy mladých vědců, že jo? A proto vám dali tu cenu Neuron, tak to je docela úspěch. A projeví se to nějaký v Česku, ten váš úspěch tady? Tak třeba ta metoda, jak vyšetřit, jestli vajíčko je opravdu zralé, no. Tak už je zavedená v klinické praxi. Tak jo. To je tak jako, a narodili se děti vlastně z vajíček, které by za normálních okolností skončily v koši, protože byly nezralé. Ale no. Tam bylo tak potřeba přesvědčit embryology, aby šli později domů z práce, aby zůstali mnohem díl v práci. Počkejte, embryology u nás v Česku? Ano, klinické. Brně, ne? Brně, no. No, no tam obzvlášť chodí rádi brzo. Ale ne, a takže jste musela přesvědčit tam. No. Jo. No, ale občas tak... se vyplatí počkat, že ty vajíčka, to, že jsou nezralá v určitý časový moment, ještě neznamená, že to nemůžou dohnat. Já taky třeba, když běžím 60, tak nejsem úplně nejrychlejší, ale doběhnu jo, to. Ale doběhnu to. Vajíčka to zvládnou. A tak. To je, teda tenhle ten syndrom je stejný. No, že jsou, oni jsou pomalejší, jsou to takový větší, dejme tomu chcípáčci, ale prostě neznamená to, že jsou úplně k ničemu. Myslím vás, a kolik se musí těch vajíček oplodnit, aby byla jako šance? To strašně záleží o tom, jaké geny se tam potkají. A ty geny vy taky vidíte? No, když bychom je chtěli vidět, tak už nemůžeme ty buňky použít.
To je ne. Prostě, že se to dá na genetické vyšetření. A... Ale třeba zase, když se geneticky vyšetřují embrya, tak to znamená, že se jim vezme jenom kus té hmoty. Takže zbytek se zamrazí, počká se na výsledek vyšetření a pak se s tou informací pracuje. No a já jsem někde čet, protože já jsem taky vědec částečně, že je možný, že vlastně perspektivně žena bude třeba nosit ten plod jenom 4 měsíce, nebo 3, pak že se to dá na nějakou podložku takovou biologickou, výživovou, a pak se ty děti sklidějí v podstatě. Já asi vím, co myslíte, to je hodně, hodně v plenkách ještě tohle. No ale já jedu napřed. To je spíš pro děti, které jsou jako nedonošené, než že by to... Tohle, aha. No, mě zaujalo to sklízení dětí. Že se podíváte někam a tam bude na podložkách plno malých dětiček a říkal, tamhle to vzadu, ty už budou zralý za týden, pak budeme sklízet tadyhle zleva. Tak, když byste bral embryo jako dítě, tak takhle to v podstatě je, že se díváme na větší množství embryí z těch pacientů v ideálním případě a potom je třeba i potřeba rozhodnout, které z nich má být implantováno, které mají být zamražena pro další pokus. A ještě řekněte, vy jste říkala, co není dobrý třeba pro spermie, a co je naopak dobrý? Pro? No, jak pro ženu, tak pro muže z takových těch obecných věcí, co vůbec muž a žena můžou, jako já nevím, jestli mají jíst mrkev, nebo něco takového. Jako. Jestli je něco, anebo to je vlastně mimo už lidský rozhodování. Tak určitě jsou nějaké faktory životního stylu, které to ovlivňují. No. Jo, jako pohyb, zdravá výživa, to určitě jo. Pokud možno třeba nepracovat pod rentgenem, to se pak jako někdo diví, že má špatný spermie, to tak prostě je, že jo, radioaktivní záření. Ale že by bylo třeba nějaký jako zázračný potravní doplněk, který by vám udělal skvělé zárodečné... Ale a něco tak jako vyloženě nebezpečného, to jak říkáte, rentgen nebo nějaký takový rizikový oblasti záření. No. Ale jinak jako není na to. No u ženy věk, no. No to u muže taky, jako. Ale míň výrazně. Ten věk vůbec škodí. To je blbá věc. Tam jako na to žádný řešení není, než to, že se teda jaksi prodlužuje ten věk, ale taky za jakou cenu někdy, no. Ale na to dojde asi. Na taky co? Jsem to četl. No, že se bude žít dlouho a nikdo nebude vědět, co s tím. Tak to musím... Mě občas lidi říkají, že je nás na téhle planetě příliš a proč jako rozmnožovat dál lidi. Jo, jenomže ono jich přibývá ani ne díky tomu, že by se lidi víc množili, ale díky tomu, že žijeme díl. A ten produktivní věk se zase tolik vlastně, prodlužuje se to, jo, ale, ne, tak ale u řady lidí třeba třetinu svého života stráví v důchodu. I to se může stát. To jsou ty šťastlivci. My už se nedočkáme, moje generace. No proto bude zrušený, ale... Protože na to nebude.